Tak. Dane, já zdravím vás všichni vůbec. Mě tebe, Dane. Moc děkuju, že jsi vymyslel takovouhle soutěž, takovýhle kvíz. A protože jsem zlej a taky hodnej, tak ti to nedaruju a taky ti dám takový můj lembý kvíz, abys uhádnul 5 písniček. Začku se chci teda omluvit, jsem nemocnej, a je to sakra znát, tak omluvte, když tak moje zpívání, nebude to nic dobrýho. Tak začneme písničkou. První písničku znáte každý, já mám rád hrozně bluegrassový a folkový písničky, keltskou hudbu a tak dál. Takže ode mě nečekejte jako od Dana nějaký speciální nový novodobý písničky. Vrneme se na to. How many roads must the man walk down before he'll come him and the man? How many seams must the wife down the sail before you can sleep in the sands? How many times must the cannon post fly before you're forever bent? The answer, my friends, be blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Tohle písničku se znáte každý. To aspoň trošku jezdil na Vandry, hlavně ty vaši zelený kamarádi. Tak jdeme dál. Já tady budu trošku přiklikávat, protože nejsem si takový frér, jako den, že si pamatuje milion písniček. Já tam třeba akordy a aspoň k některým texty, ale spíš na akordy. Tak další. Tuhle tu bys měl dát snad taky znát, protože se to hodně hraje v hospodách. Byly krásný naše plány, byl jsi můj celý svět. Čas dala nechal rány, starší jsme jen o pár let. Tenkrát byli děti malí a život celá utíkal. Teď na tátu slyší jiný, i když si tak neříká. Nebe modrý zrcadlí se srdce, která všechno ví, stejnou barvu, kterou měli, to je oči džínový. No a dál už to znáš, tak to bys taky mohl? Asi uhádnout si myslím. No a teď zahraju ještě další písničku. Jednu z prvních písniček, kterou jsem se snad naučil hrát na kytaru. Hned teda po Knock on Heaven's Door. A je to jedna z mých hodně oblíbených písniček. In the chili, in the horse and the nets, uncle play, I want to be the in the world. Asi možná dost lidí, hlavně v té zelené naší. A jedeme teda dál. Další písničku. To jsem dala na tebe zdravej. To bude asi velká výzva pro tebe. Ale uvidíme, já si myslím, že ji budeš znát. Že jsme si možná dokonce i spolu hráli jednou. A je to strašně pěkná písnička. Takže ať se líbí. Přišla k nám z nenadání hubená až hrůza a řekla, že je hůza všech vandráků z Čech.
nebyl hřích o nocích, než ke kytaře sáhla a tak nám chleba kradla a čmárala po zdech. Aleluja, zavírá se brána, my zpívat chcem do rána, než napadá sníh. Aleluja, jak kterou pak si dáme, než skončíme s pánem na zbytově obudí. No a poslední písnička, to je písnička, na který jsem vyrůstal a spojím mě asi snad od mýho narození, člověka, který tohleto písničku zpíval, znám osobně, moc fajn pán. Tak jdu na to. Svět byl krásnej, umytej, jak pěkná holka, co má 20, a já sám cel to přikrytej, chystal se, proč domů se vracet. Petr nás máchal celou noc, a co my jsme mu dali jmen? Hlasil oheň, zlej byl moc, daleko dřív, než přišel den. Bylo to poslí a jako prvně znovu, znám chvíle prostý, noci slíkám u sobu. Spali jsme pod stromy v čekárnách podél dráhy. Promozli doufali, že rozezní se záhy. Se líbilo a jsem zdravý, Dané, co zase vymyslíš a jestli se to chytne, tak díky za spíhnutí lidi.